Takže dneska jdeme hrát, bude hrát Finsko proti Švédsku. Takže podíváme se na historii. Takže jdeme na to. Finsko proti Švédsku a hraješ to ve Finsku. Tak. Nastupujem. Kde se hrá teď? Finsko proti Švédsku. Já hraju za Švédsko. Vyhrálo bůli hned na začátku Finsko a sebralo mu to 28. A zase. Offside. A teď již Švédsko vyhrálo bůli. A pro již se to sebralo zase Finskej útočník. 2 minuty dostává švédskej hráč, je to 4-5 a ty se dostávali do střely Fínové. Švédové jdou do předu. Ještě jde na něj. 2 minuty dostal švédskej hráč, hrál zase ve střede. 55 útočí. Gól. 1-0, Švédsko dává gól. Musím to podívat, bylo to hezký gól. Teďka jde dopředu. Míč. Dobrý. Teď střílili furt Fínové, už se zase dostávají dopředu. Švédové teď si jde dozadu. Ošaj tam vyhrála Bůli Finsko. Jaký branka je 28. Švédským kapitánovi útočníkovi. Čtyři minuty dostar švédský hráč hraje 5-4. No Sanče. 1-0. Šance pro Finsko. Ještě jedna šance. A už se jedou dopředu. Sebral mu to hráč. Finskej. A už je zpátky ve hře finskej hráč. Vrátil do hry. Přihrává. První třetina je ukončen, takže Švédsko, Finsko, 1-0 pro Švédsko. Jdeme na druhou třetinu. A vyhrálo Finsko zase jako po první třetinu. 2-0 pro Švédsko. Konečně vyhrálo Švédsko. A. Minuty. Takže Fínové jsou 4-5. Švédsko. Zkoušel ještě ustřelit. Offside. Fínsko. Dopředu 18. Ještě bude sedět chvilku. 10 vteřin. A už je tam zpátky. Fínsko. 4 minuty zase. Stal 5-4, hraje Finsko. Oslabení Švédsko. Dostává se jediný střílení. Ještě. A hezky brankář Švédska. Předtím vychytá můj. Předtím je hodně dobrý, je chytá. Jde. A. Sebral mu to finský hráč. A Švédsko se bralo finským útočníkovi. Střílí. Ještě. A bohužel gol. 2-1. Podívám se na ní z vysoka.
A byl to gol. 2-1 pro Švédsko. Tak. 4 minuty. Zase vyhrálo Bůli Finsko. A teď už Švédsko vyhrálo Bůli. Přihrává. 93. Vyhrál Bůli Švédsko, ale nepodařilo se, špatně se přihrálo. Bude konec druhý třetiny. Minuty. 3-1. Pače i cink. Pače, jo. Dobrá, Švédsko se hraje. Konec druhé třetiny. Finsko, Švédsko. 3-1 pro Švédsko. 3-1 Švédsko proti Finsku. Třetí třetina. A prohrálo za sebou. Střílí. Ještě střílí. Finskej hráč tam zabojoval. A gol. Švédsko dává čtvrtý gol. 4-1. Dal ho gol. 22. Švédský útočník. Vyhrálo Bůli Švédsko. Jde dopředu. 5-1. Švédsko teď hodně se dostává do vedení. No, 5-1. A bohužel gol. 5-2 pro Švédsko. Byl to gol hezký. Jdeme hrát. Teď Švédsko jde docela dozadu. Silí. Ještě. Takže brankář už chytil do lapačky. Míčko vzal míč. Ošajt. Jde se na ně. A bohužel 5-3. Finsko dává gol. Podívejte se na to. Byl to hezký gol. 5-3. Finsko jde dopředu. Dobrý. Švédsko teď jde hodně dozadu. Teď to tam. A prohrál Bůli. Švédsko teď jde fakt hodně dozadu. Ale dobrý brankář to vzal. A Švédsko má vyhrálo Bůli a už jde dopředu. 93. Útočník. A bohužel. Musí na něj. Jsem přerušil jen trošku hra. To. 6 minut zbývá do třetí třetiny, do konce zápasu. 5-3. 2 minuty. Cílí. A zabránil to hezky hráč Švédska obránce. 2 minuty dostal. Svečko, hrajou 3-5 a už 4-5. Další 2 minuty. Co je tohle? Takže 3-5 hraje. Je to blbý, je to blbý, je to blbý. Špatný. A 5-4. Nevadí, a Svečko to ještě může dorovnat. Jako vyhrát. A Svečko vyhrává 5-4. Tak já se těším na další video. Ahoj.